traku. Zabít. Tak to pošlím na 20. Byl založen v roku 1552, tady na tomto místě stojí asi od roku 1900. Když jste čekali na tu exkurzi, tak tam je základní kámen roku 1899. Pivovar dělá asi 25 nebo 26 tisíc hektolitrů, má 26 zaměstnanců, děláme 10, 12 a 14. A pivovar byl prostě přes horácký pivovary a státní podnik České Budějovice a národní podnik České Budějovice v roce 2000 nakoupen firmou DUP, družstvo Pelřimov, takže 10 let jsme pod touto firmou. Tak, tady se nacházíme teda na Varně. Varna se říká, že je srdce pivovaru a pivo se vyrábí z vody, tu používáme křemešnickou, ze sladu tu nám dováží firma Raven a z chmele to máme žatecký červeňák. Várka trvá 12 hodin a začíná to, že prostě ten slad se našrotuje. Ještě musím říct, že teda tady máme várku na dvou, krák a kotel. A tak se ten slad našrotuje, krásně se do toho vytvíkáte, udělá se jako rostok, udělá se jistýrka, zapářka, přečerpá se třetina od tohle, tohle to se zahřeje. Vrátit jen zpátky, to je takový rutování, to se dvakrát opakuje. Je to 32, 52, 62 stupňů, který se musí, 72 stupňů, který se musí dodržovat. Takže to dvakrát to rutování opakuje. A pak, když při poslední fázi, ta vlastně z toho sladu, vlastně potom jde mláto, tak to vlastně v té kádi udělá takovou filtrační hmotu nebo vrstvu a přes ty za váma, co jsou ty stazovací kohouty, tak to teče zpátky do kotle, kde se to zahřívá na 100 stupňů. Předává se chmel, takzvaný chmelovar a várka je hotová. Jak jsem říkal, trvá 12 hodin, jsou tady na to dva lidi a produktem Varny je vanina. Co se týče, když děláme 12, 10, 12, 14, tak ten poměr 10 a 12 je přibližně 50 na 50. Teď létě je možná větší odbyt sudů než lahví. 14 uděláme jenom teda na Velikonoce a na Vánoce, protože jednou jsme to zkoušeli na léto a to se prostě nejplatilo, protože lidi víc pijou, spíš 10, když jsou věci, no nebo 12. Když je jaký špatný. Jinak pod tím se topí normálně plyne, je to přímý otop, ale je to vlastně, že se to vlastně ten plyn se do toho fouká jako a ten se nám točí vlastně ta teplá vzducha a ohřívá to vlastně tu mladinu na ten produkt. No. Kolik litrů tam to je? Kolik litrů v tom je? Podle toho, jak na poušti, buď na nesmíru na 12, tak je to přibližně kolem 150 litrů. 150 litrů? Hektolitrů. Hektolitrů. Co se týče surovin, takže na tu desítku je se šrotuje asi 1820 kg sladu, dává se 150 kg cukru a asi 30 kg chmele. Na 12 se dává asi 1800 kg sladu, 400 kg cukru a 50 kg chmele. Když děláte ten hořký, tak tam se přidává víc chmelu? Ne, hořký to se na přetlačených tanků dodává produkt, co vlastně vytváří hořkost, protože tohle vlastně neděláme, to děláme jenom tady, když je. Tam když se ho prostě někdo objedná, takže tam se přidá určitý množství těch ingrediencí, aby to vlastně tu hořkost to hořčí udělalo. Tak, Thank you.
Ten nepije. Mladinu, kterou jsme uvařili na bagně, přečerpáme do tady vyřídí kádě, která je tady stojí za mnou, kde se vlastně na tom mě ještě usadějí ty nejhlubší kaly a potom to se spíláme dolů do spilky přes ten chladící aparát na zákvasnou teplotu 5 až 6 stupňů. Teď teda jdeme do spilky, prosím vás. Žádný jídlo, žádný alkohol, žádný flašky, žádný nic, ani toho psa, dokladně ta paní ho někam třeba uvázala, nebo něco, jestli chcete vidět, jestli to chce vidět, protože tam jsou otevřím kádě, kdyby se nevím, co stalo, tak to všechno zaplatíte. Ta várka, nebo ten, co tam je, tam to pivo, je tam tak za 150 až 160 tisíc, té jedné kádě. Takže byl by zbytečný průzkum. A nešahat někam tam, můžete si přivonět, ale nešahat nebo něco prostě, a kde byl puse? Jo. Měla mě zásah. Já ne. Já jsem odnacený. Ježiš, ti spadně globu do toho. Thank you.
Takže můžu mu povídat něco ještě? Málo? Takže co jsme uvařili tu mladinu a před, jak jsme dali ty bířídy kádě, tak spíláme se od těch kvasných kádí. Vlastně cestou při tom potrubí to zakvasíme, používáme z burbaru kvasnice. Je to půl litru na 1 hektolitr. Půl litru kvasnic na hektolitr mladiny. A jakmile to zakvasíme, už mluvíme o pivu. To pivo desítka je tady přibližně 6 až 7 dní, 12, 8 až 10 a 14, 10 až 12. Dává se to teda to pivo, se spíral do těch kádí kvasných, kde vlastně je tady asi 160 hektolitrů je přibližně ten objem. Tady to, co vidíte za mnou, to čidlo, to nám hlídá teplotu. To máme z laborky, nebo do laboratoře, to je počítač, který nám to vlastně ten proces celý hlídá. A jak se spojili kvasnice s tím cukrem, takže vytvářejí kysličník, to tady cítíte. Teplo, který nám vlastně to chlazí, jo, to jsem ještě napomněl říct, že vlastně ve městě chlazení, který nám to teplo vlastně odvádí. A alkohol, který potřebujeme. Potom, když se teda po těch 6 nebo 7 dnech to pivo vlastně je udělaný, jo, takže se prudce schladí, ty kvasnice sednou na dno a studuje se dolů do sklepa. Když se to sesuduje, tak ty kvasnice se použijou, používáme tak 5x6x, pak je dáváme pryč, že dojeme si pro nový. A to se umeje tak ať, 2% kyselnou sírou a jednou za 2 roky se to umeje uhem, aby prostě ty cukry a co všechno tam ještě je, aby ta káť byla neustále čistá. A jaký je rozdíl potom mezi tím nechlatrovaným pivem a tím No to je prostě to nefiltrovaný, nebo to filtrovaný, to je čistý, co je nefiltrovaný, tak je to vlastně ještě kvasnice, který je dole ve sklepě, ještě v tankách. No to jste na tom ztratili, na ty kvasnice potom, že nemůžete použít. Taky otázky? Kudy si nabrat? No, to by nechutnalo. Nechutnalo by to, jak to má chuť? Fakt už to Jak to ještě kvasí, furt a to všechno tam hodně kysličníka. Ještě pracuje. Ještě toto fakt už. Takže si počkáme, je to tady. Je to hodničko, jo? Je to zase mě kladně, když se říkáte. No, pak nebo sklepa teda. Tady má to, Samé nastavení. No to
člověk, je to možné. A to se chladně pívá. За хвилю будем. Takže tady se nacházíme ve sklepě, jestli jsme to tam všichni. Takže to jsme, skladili ve spilce. Co jsme skladili ve spilce, tak sudem rotile těch tanků ložáckých. Ten hordí má 119 hektolitrů, tenhle ten spodní 135. Jak vidíte, tak je tady zima. Takže do tohoto dáme do toho tanku. Zároveň, jak je tady zima neustále, je v tom ještě nějaký kysličník, tak se to ještě furt váží na to pivo. A tím nás vzniká říst a penivost. A kdyby dávno, tak si to musíme tady opouštět, že kdybychom to dávno moc přetáhli. Desítka tady je asi 20 nebo 21 dní, 12 40 dní a 14 70 dní. Je tady 68 tanků, je to ještě až ke střepině, ale tam se dál nechodí, jenom se chodí vlastně exkluze jenom sem. A když teda po těch 20 nebo po těch x dnech je to teda, aby se dalo dál k spotřebiteli, tak přijde sládek, vybere pivo, že jo, s tím sklepmistrem to tady posoudějí a řeknou, tenhle ten tank půjde pryč a musí se dát k zákazníkům, ptáme přes křemenový filtr, který se tam ještě co řekneme dalšího. Je tady teda neustále zima, dneska jsou tady, jak jsou v chodě toho, tak jsou tady možná už, jsou to tady, kdo tam jsou čtyři. Jiné tady bývá furt kolem nuly, samozřejmě potom vyprázdnění, když se ten tank přežere, tak tam zbyde trošku kvasti, jestli se vypláchnou, zase opět umíme kyselnou sírou 2% a jednou za dva roky opět louhem, aby byl ten tank neustále čistý. Co? Z vrchu. Je to připrava z toho vrchu. To se nasadí jako i kohout. To je nějaký kohout. Dá se kohout, hadici, jo. Přímej zákaz, přísný zákaz. Pod velkou pokutou, mě i vás. Jsem dostal na všichni. Vedení nařídilo, hold. Musíme dodržovat. Vy jsem právě řekl, jestli je dobrý nebo ne? To by je, že? Pokutáte venku. Ne, je mokré. Tak pojďte tady na ten leč. To pivo, který vlastně ten sládek s tím klepmistrem vybrali, když udělá zákaz, tak by se musí přefiltrovat, protože to je pod kvasnicový pivo. Takže tenhle toto vlastně narazí, má
nebo na ty hajnice, tady do toho furtanku se to asi ten se napustí a tady ta přes ten křemelový filtr, který je, když si vidíte tady ty jehly, a přesto se to musí přefiltrovat. Křemelová to je takový prášek, používáme naši korova, francouzskou a americkou, takže na ty jehly se to vlastně jako nalepí, tak se mlená ho navalí a přesto se to filtruje. Filtruje se to dál do přetavu, pak už vlastně teče čistý pivo, do přetlačných zamků, kde ještě je mikrofiltr, který potom jde přes ten mikrofiltr, jde pivo ještě buď na lahvu nebo na sudárnu, tak si myslíme, že máme pivo čistý. Tenhle ten křemelový filtr je schopný udělat 100 litrů za hodinu. Samozřejmě při tom filtrování se křemela neustále doplňuje, aby prostě ty svíčky byly furt nabalené a prostě tam by ta masta tam zasys nebo tam to prostě tížko, aby bylo, aby prostě to pivo nešlo nějakou děrečku. To je bez toho. Tak nějaké otázky?
Takže tady jsme na lambůvně, takzvaně. Takže to pivo, co jsme vlastně přefiltrovali, dali jsme do, tam do přetlačných tanků, takže přes ten mikrofiltr buďte sem, anebo na sudárnu. A když teda jde sem, takže tamhle za mnou, jak jsou ty uxfery, tam je kolna, kde jsou vlastně bedny. Zároveň tady vlastně vidíte, tam je vlastně předou dvě bedny, ten mechanik jedna nebo dvě, ten vybere, jde to po pásu. Tamhle to, vzadu, jak je to šedý, tam je myčka, kde se vlastně ta láv umeje ze všech vlastně stran, etiketa se zmeje, denně se to vypláchne vlastně kyselinama a lůvacíma roztokama, co dneska se musí používat. Vypláhne se to teplou, studenou, nějakou ještě vodou. Je to vlastně po pásu, kde ještě je tamhle prohlížečka, která je tam teda stojí tam nějaká osoba, která vlastně kouká, jestli je ta flaška prázdná, nebo ta láhev praskla, nebo jestli tam má ještě etiketa, nebo prostě uštípá, když taky dá, vyhodí ven. Tady se podíváte, tak jde to zpátky, nebo před tom pásu, jde to tady na ten plnič. Ještě před tím plničem je takovej přístrojček, tady nám vlastně hlídá hladinu louhu, jestli v tom nějaká je, takže kdyby náhodou se trošičku v té lávě popilo trošičku kapánek louhu nebo kyseliny, tak prostě to zapípá, celé se to zastaví, ta obsluha přijde, vyndá tu láhev, dá ji stranou, nebo dá ji zpátky do myčky a jede to dál. Takže si myslíme, že by v našem pivu nebo v naší lávě nemělo žádný ten louh nebo kyseliny bejt, že to vlastně ten přístrojček vlastně by měl hlídat. Takže jde to na tu stáčečku, kde se to vlastně zase předplní kysličníkem, naplní se pivo, zazátkuje, jde to na tu etikovačku, kde se vlastně dneska udají tři etikety, dvě ze předu, jedna ze zadu, a jde to po pásu tady na toho mechanika, kde je vlastně zase opět uveden na lahve a do podopravníku, do skladu a zákazníkovi. Tady ta stáčečka, nebo všechno to dohromady je schopný udělat asi 10 000 lahví za hodinu. Kolik je tady vědu? 5, 6. Jaký dotaz? Tak jdeme na sudák. Takže se to přidá přímo zákazníkovi a ten ví, že to ty lidi vypijou za ten den nebo dva dny. Tady jsme na sudárně, ta usluha vlastně dá ten sud vypůl lama, přijde to přes tu divičku, která vlastně ten
tuto mé z povrchu ze všech stran, je to vlastně dá na tuhle tu myčku, kde se vlastně tady na té první letu, nebo tady se to přední, na první letu na vyplakovací, kdyby tam náhodou byl nějaký zbyteček něčeho, tak se to vypláchne, je to na další hry, kde se to vlastně opět těma těma chemiema, co se dneska musí používat, vypláchne, vypere, předpaří, zase kyselinu a zase teplou a studenou vodou několikrát za sebou. Až to jde na tohle tu poslední jadu, říkám, je to jen vzhůru, která vlastně zase opět přesvík, ten sud přesvíkne kysličníkem a plní se to do toho sudu, ten sud je teplej. Se do teplýho sudu. Aby si někdo sežíval třeba, že máme málo sudu, nebo málo toho sudu, nebo moc, nebo to si asi nikdo sežívat nebude, tak tady máme takový útokovně, který vlastně lidá přesně 50, 30, 20 litrů, prostě přesně do kvůli se toho zbyvě, přesně na čupy tam a pere. Tady ta stáčička, těch sudů dělá asi 45 až 50 za hodinu. A jde se tady vlastně tak někde, kromě zpátku, kde si dělají, že to stejně. Samozřejmě, když se ten sud naplňují, takže obsluha sudá, tak sebe, jak jsem říkal, pokud jim se dělá sanitace, tak tady se dělá sanitace a dělá se zároveň svém pivovaru. Takže třeba, když jsme byli ve sklepě, nebo ve sklce, nebo když jsme byli na hrobě, nebo i vlastně v pumru, tak pokud jim, když se ten den skončí, ať je to jednu ve dvě nebo dvě odpoledne, že prostě ten, ta obsluha toho, kde je to oddělení, prostě kde to šlo pivo, tak se dělá sanitace. Těch všech zařízení nebo kudy pošlo pivo a jednou za týden v pátek se dělá opět celá centrální sanitace, aby prostě to bylo se na pondělí připravené. Stáčení a dávání nákazů. Samozřejmě tady vedle se taky, tam je velký sklad, na tyhle ty sudy, tak se taky opět zase chladí, tam všude. Když se kde je prostě pivo, už na to tak se všude hodně chladí. By byla zima, by prostě pivo bylo, pivo měl pod stávku svých teplotů. Thank you.